Hey, everybody, let's have some fun. You only live but once. Jaké já říkám? Kus? Nebo mihový kus? Hajzle. Já jsem zjistil, že vlastně ty jsi gay. Tak mi vidíš, Per. Ani nahoru. Takže... Přece já nikdy nebyl gayem. Nebo snad ano. No to právě já nevím. No právě, že já nikdy, zásadně nikdy prostě jsem nebyl gay. No, opravdu, ale viděl jsem tě... No, že ne, nikdy, prostě nikdy. Já prostě nikdy, ale žádným chlapem, to byl můj šéf, chápeš to? Aha. Já pracuji pro šéfa, to je něco jiného. Žádný sex, prostě nic. No, ale já jsem viděl, že k vám... Ale hovno, vole, ty jsi viděl maximálně můj... Já neznám vás od někdy. Já si říkám, jste není přece jenom lepší, prostě když máš holku... A nebýt gayem. To je prostě základ, nesmíš být gayem. Protože když seš gay, tak seš teplej. Já jsem prostě chytřejší a lepší. A tomu musíš věřit. Každý, kdo dá like a odběr KMStudio.cz, tak ví, proč ho dá. A proč? Protože chce se vyzvracet, chce se vymlít, nebo je na sračky, prostě chce jít na záchod, chce se vysrat. A hledá nějaký kvalitní, strašný cringe content. No a to najde přesně zde. Ale stejně si myslím, že jsi gay. A hovno jsem gay, já jsem nikdy nebyl gay. Maximálně jsem párkrát. No, o tom nebudeme mluvit. Každopádně. Je. Ale já jsem slyšela, že... Ale žádné hovno si slyšela, slyšela si maximálně to, že jsem prostě byl s nějakým typem. Ale já tě... Ale říkám, nic si neslyšel, prostě si nic neslyšel. Odteď už nikdy mi neříkej to, co si myslíš. Nebo ti flagmy, no a budeš ležet na zemi třeba. Chápeš to? Chápeš to, kámo? Já ti jinak dám přes držku vrklí. No já to chápu, ale to spát. Kámo, říkám, jak říkám, cringe content, co je na tomhle kanál, víceméně vždycky skvětalo. A teďka k věci. Prostě když přijdeš do banky a vystřeš typkový hlavu, tak to musíš mu umět, prostě musíš to přijít, prostě vystřelit hlavu, mozek z těla. Prostě si to musíš užít. Ale počkej, proč? Proč to mám všechno vědět? Protože YouTube money tě neuživí, jestli chceš dělat YouTube. Tak musíš vědět. Dobrý den, halo, kávu. Chci ještě kávu, víš. Já... Naschledanou. Hele. Jsi normální? Jako ta holka se ti líbí? Ne, žádná holka se mi nelíbí, říkám jenom, že prostě malý YouTube ti nepomůžou. Prostě na co ti jsou? Takže... Musíš mít aspoň reklamy. A ty jsou stejně dneska málo. Tesco už skoro zavírá. Kvůli toho koronaviru jsou všechny restaurace na nově otevřeny, hospody, prostě všecko už se zavírá. No ale já jako jsem viděl, jako že seš na ní. Jediný biznis, co teďkom vydělává, tak jsou roušky, protože roušky ty jsou prostě všude. Vietnamci je prodávají, dneska to koupíš v bazaru, za 5 korun ti dají plastové palíčky, normálně plné sraček, roušek, dneska ty roušky jsou úplně všude. Do školy chodí dětka s rouškama, myslíš, že jim záleží na tom, aby přežili? Mluvíme o roušce nebo o kondomu? Ne, prostě mluvíme o normální roušce. O normální roušce prostě je rouška. To se dává na hlavu. Někteří si to sice dávají na prdela jenom proto, aby nevytekly fekály. A to je jenom vedlejší účinek. Ty mě. Hovno. Teďko mluvím já. Když říkám, že rouška je největší biznis, tak je to prostě největší biznis. A Asiáti v tom vydělávají prachy. Je v tom hodně peněz, stejně jako v TikToku. Nekuš. To máš pravdu. Nekouř. To mi nelíbí. Nekouři, nebo tě zabiju. Tak mi vykuš pár.